Mě ty liney extrémně bavily, takže asi já nevím, rok potom, co jsem začal chodit, jsme založili tady ten Slack Shop. Což ze začátku bylo jenom prostě jako, nevím, přivýdělek na pivo, že jo, na výšce. Ale přesně tím, že jako nic moc nebylo, tak já jsem začal si vymýšlet věci na napínání a kotvení těch line, těch jako delších a delších. No a jako na sobě jsem to testoval a vlastně pak, když jsem věděl, že to funguje, tak jsme to začali prodávat v tom shopu. No a relativně rychle jsem se dostal do té partičky těch prostě nejlepších českých linerů. Přišel jsem x jako highlinových a longlinových rekordů českých. V té době to bylo jako víceméně na té světové úrovni, jo, protože prostě se to relativně rychle posouvalo. Je super, že tě donutějí hrozně rychle se dostat jako hluboko v té svý mysli, nějak, že prostě do toho stavu, toho absolutního soustředění. Zatímco u lezení tenhle ten pocit zažiješ jako málo kdy, protože málo kdy lezeš jako na hranici svých možností po nějakou další dobu. Jo. Třeba to, co popisuje Adam Ondra, že se dostane do toho stavu, kdy vůbec vlastně nemá v hlavě žádné myšlenky a jenom to jeho tělo dělá to, co umí. A že to je ten okamžik, kdy leze nejlíp. Tak to já jsem párkrát zažil při lezení taky, ale na highline to zažiješ vlastně mnohem častěji, jako skoro po každý, protože, nebo já jsem to tak měl, protože je to jako extrémně psychicky náročný, že fakt se tam musí soustředit na ten pohyb, na každý krok. No a to na jednu stranu je hrozně zajímavý a tenhle stav ale zažiješ i na longline. Prostě ta lajna to hrozně snadno jako vyvolá tenhle stav. Na druhou stranu je to jako i hrozně psychicky náročný, jo, když třeba máš jít dlouhou lajnu a udržet se v tomhle stavu prostě x minut, no, tak že to je těžký a každá chyba, kterou uděláš, tak tě stojí prostě hrozně sil. No a takhle lineám jsem se intenzivně věnoval, já nevím, zhruba 5 let, kdy fakt jsem nedělal nic jiného, než prostě napínal liney, jezdil po světě a tahly se různý projekty. Ale po nějaký době mě to jako přestalo takhle jako naplňovat, nebo takový ten jako oheň ve mně začal jako vyhasínat. A byl jsem z toho takový jako překvapený, trochu smutný. No a po nějaký době, ale jsem vlastně pochopil, vlastně po tom výletu do Ameriky, do Yosemite a tedy, jsem jako zjistil, že to, co mě jako baví nejvíc, je to lezení. Šup, šup. Jo? Co budeš dneska dělat, Miky? Budeš se válet. To je jeho oblíbený slovo. Že jo? Ty to říkáš jinak, víš? Tati, takhle se to neříká. A takhle. No a teď čekáme, až to bude.
tak jako od svých 16 let jsem byl zvyklý dost hulit, no. Nebo tak ne moc, jo, tak nějak normálně. Tak nějak normálně jako všichni prostě, no, skoro. Říkal jsem si, že když se narodí mi syn, takže bych teda asi mohl si dát s tím pauzu, protože vím, že to trošku mění to vnímání toho světa, což je víceméně to, co mě na tom i baví. Ale říkal jsem si, že když teda budu jako vychovávat malého člověka, takže bych měl být asi co nejvíc konzistentní v těch myšlenkových pochodech. A tak obecně, ale co, i co se týče nějaký jako efektivity toho každodenního života, tak samozřejmě je asi jako lepší prostě nebejt furt zhulenej. To mám zkoušený, už jsem to taky párkrát zkoušel a je to, má to něco do sebe. No. Takže teďko letos mám takovou pauzičku. No. Právě tam ten Mikuláš je taková motivace dělat věci, které bych normálně třeba jako neměl moc důvod dělat. Jako třeba jedna z těch věcí je tohle. Protože když člověk jako děti nemá, tak si žije tak sám za sebe a vlastně je celkem jedno, co s tím svým časem dělá. Že? Jestli někde je super výkonný nebo je takový trošku méně výkonný, ale spokojený. To víš, že jo. Tak papa. Tak si to užijte. Jo. Tak nám řekněte, jako bez jaký vejšky jste spadnul, jak se to stalo? No moc vysoko ne, no. Lezl jsem, jak jste říkala, ke kruhu, dal jsem si smyčku špatnou. Takže to byla jako vaše chyba, že jste se nedostatečně jako zajistil? No, ono to tam moc nejde, no. Chyba byla, že jsem byl nedostatečně dobrý. To víte, to trvá zlomená pata. No tak přijďte za 2 měsíce na kontrolu, na rentgen. Jsem si říkal, no tak budu muset být trpělivý, tak jsem prostě přišel za 2 měsíce a řekli mi, no to je blbý, no ta pata, no, to trvá, to, tak přijďte za 2 měsíce na rentgen, no. Kdykoliv jsem měl udělat víc, jak já nevím, prostě 20 kroků, tak mě ta noha začala hrozně bolet, začal jsem jako tak různě kulhat, pajdat, no prostě úplně se mi to začalo rozlejzat, tady ta jako choroba do celého těla. A to byl třeba moment, kdy jako fakt jsem prostě přišel domů, skleslej totálně a byl jsem úplně jako z toho jako sundaný, že jsem nevěděl, co mám dělat. Nic nepomáhalo prostě, no. Až potom teda ve finále, asi po, já nevím, roce, vlastně to bylo loni na jaře, jsem se nějak dostal tady na tu podiatrii, na tu paní Rybovou, která jako mi dělá ty vložky robot teďko. Ale víceméně je to teďko 2 roky od úrazů. Nejdřív jsem k tomu byl jako i skeptický, no, ale vlastně po nějakých pár měsících jsem zjistil, že to jako funguje, že už mám zase teda jako představu, co všechno vylezu, no, tak uvidíme, no. V naší firmě jsme 2, já a Kuba, už od začátku. Kuba dělá převážně, řizuje faktury, vyřizuje objednávky, řeší dopravce a tedy. A já dělám vývoj, výrobu produktů a tyhle věci kolem. Přesně ze začátku ta firma rostla relativně rychle, že se ty obraty zdvojnásobovaly každý rok. A od nějaký doby se to prostě ustálilo, jako obratově ta firma už nějak jako moc neroste, ale vlastně furt se snažíme nějak inovovat, dělat nové produkty. Nikam moc nerosteme, ale dost nám to vyhovuje takhle. Je to dobrý, je to takový udržitelný. Malík, šup. Malík, šup. Docela dobrý je si zapamatovat, jaký jméno bylo na faktuře, aby člověk věděl, jaký lepík tam nalepit.
Jeli si bouldrovky a říkal jsem si, tyjo, tak co budu dělat, jako nedělám žádný jiný sport, tak asi budu prostě sedět doma a chlastat, nebo já nevím. A to se mi nechtělo teda, no, tak jsem si říkal, hele, vlastně tady máme spoustu místa v tomhle skladu vzadu a že vlastně bych si tady mohl udělat nějakou bouldrovku, no. Tak udělal jsem si projekt ve SketchUpu, nakreslil jsem si různé verze a říkal jsem si, že by bylo super, aby to bylo na klápecí, teda když už to budu dělat, tak aby to nebyl fixní úhel. Chci tam mít třeba 500 chytů. No, když jsem si řekl, tak budu platit tak třeba 100 za chyt v průměru, to je 50 000 za chyty, tyjo, no tak to teda ne, to nedám. No, tak jsem prostě šel do dílny a začal jsem dělat chyty. Zase jsem prostě flexu s lamelákem a řezal jsem a brousil jsem. No, až jich bylo jako dost, tak jsem si řekl, tak teď je ten čas, kdy z projektu udělám prostě reálnou věc. No a postavili jsme bouldrovku během odpoledne, to bylo rychlý potom. Nevím, já jako ze své podstaty nejsem línej, no. Akorát jsem si prostě užil to v období, kdy jsem měl na všechno spoustu času a užíval jsem si, že jako jsem v pohodě, no, a teď už jako mně přijde, že je zase na čase trošku jako zabrat, že jo, v některých věcech. To znamená, že jako třeba víc trénuju lezení, víc pracuju, protože zase jako vím, že samo se to neudělá, že jo. Když si prostě někde bejt za 5 let, tak vím, že teď je ten čas, abych na tom pracoval, že jo. A prostě přijde mi, že teďko, jak v tom lezení, tak v té práci je prostě čas jako zabrat, no. Takže se snažím. Jsme v mojí dílně, která je teď taková zaskládaná dřevem, protože tady začínáme vyrábět dřevěné chyty a balkny. Ale jinak to je moje taková hobby dílnička, kterou jsem si za posledních x let tak jako vybudoval. Ale je to super, je to takové moje království. Vždycky, když sem přijdu, tak jsem tady, tak mě zaleje takový pocit blaha. Takže já chci teď kuchci takové. Proč mám tolik nářadí, tak jak se říká, že kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. Tak pro mě to je jako kolik nástrojů umíš ovládat, tolikrát si člověkem. Takže pro mě prostě naučit se s novým druhem jako nářadí, jo, je pro mě hrozně jako obohacující. A je to právě, abych prostě byl schopný ten svůj život jako si udělat co nejvíc podle sebe. A k tomu mi slouží tady ty prostě nástroje.
A je to vlastně to, že finálně ten důvod, proč tohle to vlastně všechno dělám, je to, abych právě si ten svůj život co jako nejvíc zjednodušil a tak jako zpříjemnil. Aby se mi dobře žilo prostě. Udělal jsem si tady takovej pochyst, koupil jsem si chladící kapalinu až z USA a udělal jsem si tadyhle prostě na kompresor. Podívej, když frézuju hliník, tak tady mám takovouhle věc, trysku, tady si to zapnu. Tady mi to fouká vzduch z emuzí. A když frézu dřevo, tak jsem si udělal odsávání, tady jsem si vymodeloval a vytisk takovýhle adaptér na odsávání. Takže to je úplně krásný tuning. Tady jsem si udělal, jako mají prostě profi mašiny, jo, konzoly. Takže se cítím jako hodně velký programátor, nebo jak se tomu říká vlastně, obsluha CNC. A prostě je to všechno tip-top, jo. Takže v zásadě workflow je přesně tak, jak má být. Každopádně ambulance, to byl můj takový jediný dlouhodobější projekt. Poprvé jsem do té cesty nalezl už asi před, já nevím, 3 rokama. To je prostě cesta, která jako vede středem u dolní stěny na kapelníka, takže tě vloženě jako láká, že to je prostě super lajna. Originálně to bylo dělané sestavením u druhého kruhu a já jsem to chtěl teda od začátku vylíst čistě. No. Takže byl jsem tam 2x, už někde na podzim před těma 3 rokama a nikdy, teda ani jednou jsem nebyl schopný to prostě přebouldrovat. Tak jsem si říkal, no, tak musím přes zimu trénovat, na jaře přijdu silnější a vylezu to prostě. No. A pak myslím, asi hned to další jaro, jsem si zlomil patu, takže od té doby jsem tam nebyl. Hoši, sakra, to není úplný madlo. Není to madlo? Bouldering na kapelníku, tyjo. Že já jsem kokot, já prostě neumím líst, no. To je, kdybych uměl líst, tak ty by se lezl úplně jinak. Tak lezu, jo. Pojď. Hoši! Tyhle klepanec. Hrozný. Nakonec jsem ten boulder udělal a jen co jsem se dostal pod takovou tu velkou díru v té stěně, kde už si člověk může trochu odpočinout, tak jsem se otočil a za mnou prostě jsem uviděl obrovský hejno včel, jo, který tam mají hnízdo v té stěně, asi já nevím, 6 metrů takhle doleva. Čili se pěkně rojili, nicméně nás si jako nevšímali, tak jsem si pak říkal, že teda Bůh ví, jestli bych ten boulder udělal znova, takže lezu dál. Stejně, že prostě to musím nějak zkusit dolíst. A ještě jsem měl teda docela velký respekt z toho úseku pod 3. kruhem, jo, kde to prostě od spoda vypadá, že z té díry je taková trhlinka, teď jsem slyšel příběhy, jak makak tam házel hrozný tlamy. No tak nakonec to byl vlastně asi ten nejhezčí úsek celé cesty. Ježiši, tak to mám radost. Já už jsem se bál, že ty vole, mi to nevylezu. Já mám lezení na měkkém písku hodně rád z toho důvodu, že tě ten měkký písek donutí líz hodně jako uváženě. Jo? Prostě dávat bacha, co bereš, jakým směrem za to bereš, na co stoupeš. Máš tam často nějaký smyčky, ale do nich jo, většinou nechceš padat. Takže je to takový lezení, který tě donutí být hodně jako pozorný a vlastně tím intenzivněji to lezení prožíváš. Jo. Takže ty zážitky z toho lezení ve skaláku nebo v ráji obecně jsou takový fakt intenzivní. A to je pro mě jako hodně podstatná část toho lezení, že to není jenom nějaký prostě sportovní výkon,
Mám to i spojený trošku s nějakýma příběhama těch cest, těch lidí, co tam lezou a lezli, a s takovou jako dobrou atmosférou. No.